Takže zdravím všechny u tady toho mýho prvního mluveného tutoriálu. Je na RPCčka a bude se týkat vlastně, jak to chodí, jak udělat lineár, jak pak vybarvovat, jak na stíny a tak. Takže tady to si rozdělíme na části. První část bude o tom, jak udělat lineár. Takže otevřeme si ten program a dáme si tam obrázek. Já už jsem se tam dala předem, abych to pak nemusela klikat. A neviděli jste můj bordel v počítači. Jo, předem se omlouvám za můj hlas, jelikož jsem nemocná. To je vážně nejlepší způsob dělat mluvený tutoriál, když jsem nemocná, že jo? A já stěším tu písničku, abyste mě vůbec slyšeli. Tak, dobře. Máme tady vlastně... Ještě tady tím si otevřete ten obrázek, že jo, kdo to neví, tak to rovnou řeknu, abych to nemusela dělat dvakrát a neptali jste se mě. Takže tady máte něco novýho, takže prostě do toho si můžete různě čmárat takhle, jo, blablabla. Bla, bla. Ale my si otevřeme obrázek tady tím, open, tak a máme tam tohle. Můžete si přehodit tady tu lištu na druhou stranu, jelikož vždycky, když si nainstalujete ten Paint, tak máte na jedné straně tady Cleanse. A já jsem si to přehodila a to se dělá... Jejda, to už jsem zapomněla. Ne, já to zkouknu. Bla, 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 bla. Bla, bla. Jo, tady. Tady to v tom window máte... sakra. To jste neslyšeli. Show color. Prostě doprava a nebo doleva, jo. Já jsem si to dala doprava. Takže si to můžete udělat taky přes tady to window. A máte tady i jiný, jakože, věci, jo. Když dáte tady to třeba, tak vám zmizí. Tady to rozložení, vidíte to? Doufám, že jo. Tak, vrhneme se na to, abych nestrácela čas, aby to netrvalo moc dlouho, jelikož určitě nikoho nebude bavit se na to dívat 20 minut. Čemu i věřím, já sama to taky přeskakuju vždycky, pokud mě to nebaví teda. Tak, aby se vám to líp kreslo, jo. Aby se vám to líp kreslo, tak tady si to můžete zesvětlit, tady Cleanse. Já to vždycky dám tak nějak takhle. Tak, a začínáme. Takže vyberete si tady tu vrstvičku s perem a objeví se vám tady prostě takovýhle zase jiný věci, jo, protože tady máte třeba pero na gumu a takhle. A tady máte přímo ty čáry. Nejlíp se mi kreslí buď s 0,8 nebo 0,7. Teď zkusíme 0,7, aby to tam... No dobře. Tak a budu kreslit Usami Naruno, což je tady ta postava. No, jsem to trošku... Jakože tady to čibík, já jsem tam dodělala. No ale vypadá takhle, jakože ty vlasy. Tak doufám, že se mi to povede, budu i kreslit po druhý. Což teda, myslím, že se to asi nepovede. Tak, no a začneme si to takhle jakoby značit. RPCčka dělám, asi už je to, bude to rok, anebo rok a půl, možná dva, já nevím. Já bych se musela podívat. Takže, když tak to napíšu do popisku videa, až se na to podívám teda. A řekla bych nějak rok a tři čtvrtí, že už to je, no. Takže prostě si to takhle vyznačíte to, co tam chcete mít, jo. Většinou se stává, že začátečníci nebo i jakože ty, co to dělají už i díl, jo, což mě docela překvapuje, tak dělají úplně stejnou postavu, že prostě, kdybych vzala tady tu Sakuru a udělali akorát modrý vlasy, jo. A to docela jako se mi jako RPCčko nezdá, protože to je úplně to samý, akorát předělaný, jo. A to se mi jako znám moc dvakrát nelíbí. Jako, jo, je to pěkný, samozřejmě, jo, když to ten druhý umí. Ale lepší je vždycky udělat úplně jinou postavu. A můžete pak být jako šťastní, že se druhým bude líbit a je úplně originální. Což já o svojí říct nemůžu, protože je taková divná. No dobře, takže... Já si to musím všechno označit. Vždycky lineár trvá strašně dlouho. Takže doufám, že to nebude fakt těch 20 minut, jak jsem říkala na začátku. To by určitě nikoho nebavilo to sledovat.
Tak a my si musíme udělat tady konec tu blbost. To fin nahoru. To mi nikdy nešlo, takže já jsem úplně koukala, když mi to včera tak nějak vyšlo. No, tady nějak takhle prodloužíme. No, vypadá to strašně, ale tak snaha se cení, ne? No třeba, tak tady uděláme tady ten senzor, který mám taky, protože se mi to zdálo nejvhodnější, jakože k tý ofině, tak konc. Tak, máme tuhle blbost. Teď to má takhle, jo. Má taky podobný. Tak, já se to ještě jednou podívám, pardon, že se na to furt dívám, ale já si nemůžu pomoct, já to nechci mít nějak jinak, což už se mi teda povedlo zahatit tu ofinu. Aha. Tak. Třeba. Tak, já si to ještě radši zesvětlím. Já si to vždycky dělám strašně světlonky, abych viděla ty své čáry a mohla to když tak pak nějak upravit. Což vám doporučuji. Je to lepší, když to vidíte a... Protože když to máte takhle úplně celý, já vám to ukážu, tak vidíte, že nevidíte. Takže je to docela dobrý si to zesvětlit. Ne moc. Dobrý. Tak, vrhneme se na to dál, já to zkusím urychlit teda. Tady uděláme takový ten... No, třeba ne, tak to splácáme. Šup tam. Tady mám takový ten. Tak to se mi asi nepovede, ty její vlasy. Sakra, proč jsem kresla včera tak složitou postavu? Ne, ona je taková jednoduchá až moc, ale pro mě je těžký všechno. No, aspoň něco, že se vydařilo. Takže jeden sensorek. Prodloužíme to. A uděláme to až sem, takhle. Tak. Přiznám se, že nemám pro ně ještě úplně outfit. Teď mi hraje reklama, ty. No, jelikož jsem myslela, že to udělám nějak takhle. Tak je to tady to hnědý, vidíte, taková ta blbost. Tak to neudělám, jelikož se mi to tak nějak nelíbí, takže to budu předělávat. A já vážně na outfity nejsem, mně to nikdy nejde. A obdivuju ty, co prostě čmárnou a mají úplně boží outfit, jo. Taky bych si to přála, jo. Ale prozatím uděláme teda dneska ještě ten hnědej. Já si pak vezmu do ruky tušku a papír a udělám to normálně. Buď se mi to jenom zdá, nebo to je strašně malinkatý, ale to nevadí. Já mluvím o té gumičce. A je to debilní. Takže... No, radši udělám ty oči. K tady tomu tutoriálu jsem se dokopávala strašně dlouho. Jelikož nebyla ani čas, ani nálada. Takže jsem tak nějak to vůbec nedělala, no. A včera mě k tomu popostrčila Onéčan. Takže jsem si to rozhodla nakonec udělat teda, no, i pro ní. Ale zdá se mi, že to dělám strašně primitivní. Takže pro mě Onéčan. Ale já se to pokusím udělat úplně pro ty začátečníky, aby jsem pak nemusela dělat další a další. Takže tohle budu brát jako poslední a no, prostě poslední mluvený tutoriál. Ne poslední mluvený, ale sakra, mluvím blbosti už. Už to na mě moc. Prostě poslední tutoriál pro začátečníky s tady tím, kde jsou tady ty programy, teda programy, tady ty věcičky, prostě to presur, ty čáry a tak. Takže to vezmem takhle. A ostatní už budou jakože na to
Jak jsem ti včera psala, že to bude. Snažíš se vzpomenout. Jo, vybarvování, co tam bylo dál. No, prostě stíny, oči. Ježiš, to mě štve tady to. Jak mám nakreslit sakra ruku, když tam má ten blbej ten. Takže ignorujte tu ruku, kterou jsem teď nakreslila, jo, protože nenávidím, když má někdo oblečení a já to dělám holý. To je skvělý. Takže tady uděláme tady tu blbost, aby to nebylo suchý. No, takže tohle bychom měli. Když to ta ofina vypadá vážně retardsky. Nevadí. Kdy uděláme jeden takový tencel. Ona to bude určitě hnusný, takže já to za chvilku smažu. Ano, smažu. Nebo nenechám to tam. Dobře, nechám to tam, abych to zbytečně nepřidávala. Takže dodáme tady ten. Tady tu věc. Já to mám takhle zaoblený. Jak už jsem říkala, tak vážně doporučuji tu postavu dělat úplně jinou, protože když najdete Sakuru se zelenýma vlasama, navíc dělanou asi v programu malování, tak to není moc hezký. A mně upřímně se to vůbec nelíbí. Jak už jsem říkala, už se jenom opakuju, což nevadí, takže tady dáme to rameno. Tak. Teď už mi chybí jenom řasy, že jo? Se to podívám, když to vypadá. Aha, teď bylo krásně slyšet, jak můj hlas je s kašlem smíšený. Takže teďkon mi chybí ty řasy, že jo? Takže si vezmu prostě tlustší a beru vždycky devítku nebo sedmičku na ty řasy. Děláme si dělám takovýhleho retarda. A teď ty řasy. Já upřímně nenávidím oči, protože mi nikdy nejdou. Vždycky vypadá úplně příšerně ta postava. A nebo se s tím dělám tak dlouho. Takže třeba když natáčím Speed, tak ty oči zaberou strašně moc času. A navíc to tam vždycky shatím, takže ty oči dělám buď předem, anebo natáčím jenom, jak to vybarvuju, prostě to stínování a tak. Abych předešla tomu, že zkazím oči. Takže proto moc celých videí nemám. Tak, teď máme ty řasy nějak. No, dobrý. Aspoň něco. Já jsem si teď vybrala obrázek, kde ty oči nemá vůbec. Právě proto, abych tomu předešla, tomu zkažení. No, přemýšlela jsem zkazení nebo zkažení. Ono se dá použít oba. Dobře, takže teď si úplně zesvětlíme tu sakuru. A máme usamičán. Tak. Najdeme si na tady tu vrstvu. Tady ta vrstva musí být vždycky nahoře, jo? Tak a teď máme tady ty funkce. Aby jsme mohli začít vybarvovat, tak si vezmete hůlku a pak si takhle označíte, ale o tom bude až další video. Teď vám ukážu, jak pracovat s těma čárama. Já už jsem to už používala několikrát, to jste museli vidět, že si vezmete tady to presur a takhle to zúžíte tu čáru. Takže můžete to buď nechat jako v původním stavu, anebo to zúžíte. Ono to vypadá jako i líp, ale tak ono vypadá dobře oboje, že jo, když se to umí pořádně propracovat. Takže já si tady zúžím ještě nějaký čáry a tím končím. No, takže to bychom měli. Doufám, že vám to trochu pomohlo, že víte, jak prostě používat to presur. Ještě vám řeknu, jak třeba používat tohle. Tady to je guma. A tím můžete takhle celou vygumovat tu čáru prostě. Tak. Pak tady máme line. Já ne, jak se to říká, asi line, že jsem to dobře. Již ne, nebudu dělat jako seštěrec.
Tady to jsou přímo čáry, který, když na to kliknete, tak se vám to skřiví a pak to už, jo, s rozdílem s tady tím, či když máte ten surf, já dám třeba trojku, tak prostě se vám to takhle krčí a musíte to, jestli to chcete mít rovný, tak to musíte takhle pořádně, jo? Prostě takhle a musíte pořádně zaoblit a když máte to line, tak uděláte jen tohle. Tohle a je to jo. Což je docela šikovný, ale já to dělám jenom tím survingem, takže tím se zaobývat nemusíme. Další je select. To pak to si ukážeme i v tom druhém videu. Protože to je stejně jako ta hůlka, ale můžete si toho označit mnohem víc. A je to lepší. Třeba místo toho, abyste klikali takhle. Takhle, la la la. No. Tak vezmete select a označíte to celý, jo. No, dobře. Pak tady máme pero. Nebo co, no, to neřešte. Pak je tady edit a tím můžete upravit ty čáry. Nejčastěji používám translate a to je, že si to můžete různě natáhnout anebo přidělat další jakoby, tečku. Vidíte, že to je na tečky, ne? Tak a pak tu tečku rozhodně můžete natáhnout, skřivit, dostrat a tak blabla. Tak a pak používám ještě tohle jako delete. A tím můžete celou tu čáru takhle kolečko po kolečku smazat. Což dělat nebudu. No a pak tady máte ještě color a to je, že třeba aby se vám rozlišila ta prostě je ten lineár, kde máte vlasy, tak si označíte třeba vlasy zeleně, ono to teď zda není vidět, že si vybrala špatnou barvu. Tak vybereme nějakou křiklavou, třeba červenou. A označíte si celý vlasy, což je moc práce, takže klikáme k oživot. A takhle prostě, že se v tom vyznáte, teď máme třeba modro, nebo můžete rovnou začít tím curvingem. A takhle, vidíte to, že máte prostě ten rozdíl, co a kde. A nebo jsem viděla taky u několika těch lidí, co to dělají, tak jsem viděla, že kreslili rovnou tou modrou, třeba ty oči, a pak přišli na zelenou a dělali vlasy a takhle. A pak si to právě tady tím kolor celý takhle na černo zabarvili. Takže měli úplně normální, prostě jak jsme to dělali my, ten lineár do černa, takže to je docela dobrý, aby se to rozeznalo. Možná to někdy tak taky budu dělat, až budu dělat něco opravdu těžkého, nebo kde je moc těch čar a tak, ale zatím se budu držet svýho postupu. No a to je asi všechno, víc funkcí tady nemám, aspoň já, protože když jsem si já chytra instalovala ten Paint, tak jsem většinu smazala, no. Jelikož jsem vážně chytrá, myslela jsem si, že to nebudu potřebovat. A teď, když něco hledám, tak to tam nemám a je to docela problém. Takže být váma, tak si nic nemažte. Když se vám to zdá nepotřebný v tu chvíli, tak jednou to určitě potřeba budete. Třeba za rok, to je jedno, ale budete to potřebovat. Takže to je všechno, děkuju, že jste si na tady to video koukli. Doufám, že vám pomohlo, víte, kde a co. V příštím videu si ukážeme, jak vybarvovat. A tím pádem se vám ukážou nový ty věcičky, jako tady to pero, zase ta guma, kyblík a tak. Takže to až v příštím díle. A po naučení z tady toho dílu je, že nic nemažte, nenatáčejte, když máte kašel a snažte se, aby vaše video bylo krátké, protože bude lidi nudit. A tím pádem se loučím. Takže ještě jednou děkuju a mějte se.